Nacházíme se ve Znojmě, v žádané lokalitě Pražská sídliště. Kousíček od nás je základní škola a napravo se ode mě nachází neobyčejný byt o dispozici 2+1, ale se dvěma balkóny. Pojďme se na ně podívat. Nacházíme se rovnou za domem a jak vidíte, o parkovací místo tady k není nouze.